Čau, vítám vás u třetího partu a pokračujeme tam, kde jsme skončili a v tomhle partu je asi zničíme. Takže jdem na to. Takže posíláme tuhle lineu, nebej. Pryč. Pryč, musím pryč. Zachraňte mě. Vyléčit. A jdeme zpět do boje. Zbavit minionů. Na to, rychle na to. Pryč. Nech mě bejt, Ježko, nech mě bejt. Nunu, ne. Zabivej Nunu. Nunu, fuje to Nunu. Zpět. A tady si dokoupíme tohle a pak už to snad složíme. Jo, složeno. Rychle zpět. Že bych šel pomoct, ale ne, když tady, tak tady. Zničit. Jdu. Jo, ta má damage. No se tak neporazí. Prkínka. Jo, máme čtvrtý kill. Oh yeah, máme to. Takže tady to byl part. 3 minutky, takový dokončení. Škoda, že se nám to nevešlo do druhého partu. Ale co se dá dělat? Tak já se s váma loučím a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Čau.